Zdravím, tady opět Bumper.cz. Vím, že jsem dlouho natočil žádné video. A teďka je to ze hry Cubeboard, jak už jste si mohli povšimnout. A je to z toho důvodu, že prostě vím, že si ty předchozí hry moc neuchytily, tak proto zkusím ještě tuto hru a jestli já ne, tak s tím seknu. Kdyby vás to někoho zajímalo, tak vám můžu říct nabídku her, který můžu hrát. Je to buď Minecraft, Team Fortress, World of Tanks, War Thunder, The Sims, WoWko, Cubeboard, Heroes Generals a nebo The Walking Dead či Robocraft. Začneme tím WoWkem. Cubeboardem. Je to taková kostičkovaná hra, inspirovaná WoWkem, akorát, že neplníte úkoly, a Minecraftem. Je to celkem zábavný. Já už tady nějaký postavičky mám a my si uděláme novou. Máte tady na výběr buď člověk, elf, trpaslík, ork, goblin, dráček, undead nebo žabička. Já jsem chtěl zkusit trpaslíka, protože ještě žádného trpaslíka nemám. A teďka buď budeme, holka nebudu, ta je ještě hnusnější. A buď budeme warrior, který má tuhle velkou palici, ranger, jako lučišník, mage, já chci být mage, a nebo roguna. Já budu ten mage. Teď se ho upravíme. Výraz takový. Tohle se mi líbí. A barva, že bychom byli žužoví. Jo, jdem si žužovou. A bude to klasický Bumperlik. Vytvoříme si ho a dáme si nový svět se seedem, kdyby někdo chtěl stejný, tak 09876543 Bude se to jmenovat normálně YouTube a Creative World. Chvilku si to teďka bude generovat a načítat svět. Tak, ovládá se to moje VASD. Já vám ještě zapnu zvuky. Takže takhle se běhá, mezerníkem skáčete a první věc je količkem děláte kotouly. Dále tady máte tu stavku, kterou vidím tady zadech. Když kliknu levým, udělám toto kouzlo. Když kliknu pravým, udělám velký toto kouzlo. Bčkem si otevřu baťovi a tady mám buď tu stavku, co mám, vantku, nebo 2 prsteny. Je to úplně jedno. A já jsem chtěl vyzkoušet 2 prsteny. Jo, super. Dále tady máte X-ko, tady máte talenty, já zkusím vodního mage, takže budu mít teďka vodní kouzla, jak vy můžete vidět. Dále tady je Cčko, to je craft, k tomu se dostaneme, Bčko baťoch, Mkem máte mapu, my se vydáme teďka k městu. Dále, jak je to tady s expení? Máte vždycky tady, vidíte moje expansion, kolik mám, kolikatí. A musíte tady zabíjet různý moby. Jo. Fkem rožnu lampičku. Tady vidíte rostlinku, kterou když takhle zničím, tak z něj padnou věci. Ty vezmu Ečkem. A z těchto věcí si můžu dělat polívku, která mě healuje. Tady máte, když máčku tab, tak mi tady vyjedou jídla, kterýma se můžu healovat, protože se vám život nedoplňuje a musíte si ho něčím doplnit. Většinou je to nějaké jídlo. Jo, jak je to s mobama? Když má zelený ukazatel životu, znamená to, že nebude na vás útočit. Když má červený, tak znamená, že na vás bude útočit, jako je tady ten chlápek. Dále, když má bílej nick,
tak je pod váš level, když je modrý, tak je na váš level, oranžový je nad vaším levelem, ale dáte, a červený neskoušejte. Zabili jsme ho, pobereme věci a my si jedeme město. Jíchu. Město je tudy má. Jo, ještě tady. Z tohoto přesně, to je ta pavučina a z té si přesně my jako mageové děláme armor. Takže sbírat. Tady je něco dalšího. Tam jsou vrány, ty pak zabiju. Což je dřevo, z kterého si můžeme craftit zbraně. Tak, tady je postel, do které když se lehneme, tak tady čas ubíhá rychleji a můžeme se v ní vyhýlovat. Když do ohně zmačknete R, můžete craftit. My si vykraftíme 2 polívky, kterými se budeme hýlovat. Tady to vidíte. Jídlo, potiony a tak. Potiony, což teďka já mám tady, jsou nejdůležitější do dungeonu. Hnedka uděláme jeden levelíček, tak půjdeme do dungeonu. Nebo ne, mám se trošku obrnit. Tak, tady jsou ty vrány, které jsem chtěl zabít. Vzdálenost, na kterou můžete s magem a rangerem, nebo lučišníkem útočit, není omezená, takže klidně z kilometru, ale musíte se trefit. 1x. Good. Má takový divný zvuk. Hop, hop. Hop. Tudy je město. Bazár, strom. Jo, když držíte CTRL, tak lezete. Jo, tady vidíte tu červený nick. Ten by si nás vydrtil. Jo, další je houbička. Tu vezměte. Z toho si děláte pak později. Toto je jedna z nejdůležitějších věcí. Kytička se srdíčkem. Z toho si děláte potiony, které jsou nezbytné do dungeonu. Jo, damage 34, to já nemám ani na svým tom Warriorovi, který je level 11. Level tady není omezený. Tam jsou vizárdi, jsou hodní? Nejsou, na ty nepůjdu. Jsou mega silní. Takže takhle obejdu. Paprika. Ježišmarja, 2. Netlení paprika, ale cibulka, ale jedno. Už tudy má nepůjdou ty vizárdi. Tak, zabili jsme. Kvečkem si dám tu healovací polívku. A jsem healnutý. To je pěkný údolíčko. Parkour. Au. A městečko je tudy má. Po břehu vody. Taky tady můžete mít pety. Počkej, mám nějakou stavku. Good. Jo, pety. Časem, až dorazím do města, tak můžeme mít hnedka peta. Právě městě si koupíme žrádlo pro pety a můžeme hnedka si nějaké ochočit, protože půlku žrádla na pety vím, protože tu hru hraju dost dlouho. A ta druhá půlka, je to vlastně dostupné na Wikipedii. Všechno. Ty růžové vlasy jsou prostě mega. A už se blížíme k městu. To bez něco vysvětlování. V městu je neutrální zóna, takže tam nemůžete nikoho zabíjet. Jenom bastardy, kteří jsou černivení, jako tady ti frogmeni. No, to nevím, jestli si je dám. Dochodě. Nechte mě! To jsou warrioři oba dva. Zrovna warriorská čestka nám vypadla. Už jsme mohli mít první armor. Kytička. Takže. Tady ty domečky jsou prostě, ale teďka se bude vysvětlovat. Takže. Domeček, který má u dveří in, tam přepínáte čas, protože večer se pěkně blbě vidí. Tady jsou moje obyvatele, s kterými si můžete pokecat. A já teďka v průběhu hry si ke všemu dostaneme. Hledám potionskou tento noms obchod.
To většinou najdete ve středu města a tam je prostě na dveřích zavěšený potion. Myslím, že to bude toto. Ano! Dobře, já. Tak, zajdeme a takhle Rkem to otevřeme. A zrovna Bubblegump. Takže prodáme tyto věci. Odporný zvuk. Já to trošku slujem. Tak. Si přesuneme. A tady věci, co nepotřebujeme, jsou dřevo, toto a toto. A teď si nakoupíme tuto lampu. Bubblegump. Lampa. Proč jsem si koupil tu lampu? Protože je to nějaká legendární lampa a svítí víc, když na to máte štěstí. A teďka lahvičky. Pomocí lahviček naplněných vodou a tady nějaký blbec troubí venku. A tady těch kytíček právě si vyrábíte potiony a z těch si děláte vlastně ty potiony do dungeonu. A teď si asi říkáte, když jsem si takhle jednoduše udělal tady tu polívku, a tak proč si mám dělat potiony, když můžu si dělat takhle zadarmo ty polívky? Protože když si dáte potion, můžete s ním běhat. A když si dáte tady tuhle polívku, tak si k ní sednete a nic neděláte. Jo, dostali jsme Bubblegump a to je na tohoto peta. Jak si ho ochotím? Zmáčknu Bčko, dám tady tu položku pro pety, kliknu pravým, dám si to do ruky a on takhle přijde a srdéčka jsou tu. A je náš. A pojmenujeme si ho Lomeno Name. Name pet a bude to Franta. A máme svou Frantu. Čau Franto. A teďka bude explicná. No a my se můžeme vydat už do na nějaké expení. Za Frantu Josefa Františčeko je mata Já se jen trošku přisunu. Žedlečko. No prkínka, mi to tady strašně ale zavazí. Tak. Už hrám 12 minut. To je pěkný čas. Doufám, že přijde zase brácha, neskazí mi to. Brácha je teďka na fotbale a mám chvilku, tak jsem se rozhodl. Alpaky. A jednu jsem trafil. Good. Ježová je oranžová, jsou alpaky oranžový. Aha, od prvního levelu. 2 XP. To je good. Jo, právě trošku mám pochromaný hlas, protože jsem teďka byl na fotbalovém tréninku, hraju fotbal závodně. A celkem nám to pěkně. Něco na peta, pet food chleba a pro Rogunu botičky. To je vždycky. Prostě na tu klasu, kterou nemáte, vám padají všechny věci. Jsme mohli mít 2 armory. Čestku a booty. Good. Bam. Víte, jak vždycky spadne, tak to znamená jako, že stun. Jste si pochopili? Co tam šlo? Co tam to šlo? Co to tam šlo? Kaž se. Frogman! Frogmani. Ne, oni jsou to oba dva mageové. Super, může z nich vypadnout něco na nás. Moc jsem toho neberu. A super, jeden už je mrtvej. Druhý je ve stunu. On pil? Tyjo, chlasto. V pracovní době se nepije. Tak zap. Yes. A padlo? Jenom kope. Teďka, když si dám tu polívku, vidíte, že si tomu sedne, ale prostě nemůžu se hejbat. Jenom když takhle vystřelím. A to by bylo v dungeonu pro mé přátel celkem blbý. Zbyta kytička. Tady si z toho rovnou uděláme jídlo.
Padam. Bam. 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 Můj nejoblíbenější let's player, kdyby to někoho zajímalo, je Jiřina Králová. Neboli Jirka Král. Od něj jsem inspirovaný, ale Minecraft mi moc nejde, nebo já mám takový strašně divný styl hraní, takže ten radši natáčet nebudu. Ale rád bych třeba vám natáčel The Walking Dead, akorát, že tam už jsem v druhé epizodě, nebo Heroes Generals, nebo klidně kočička. Doprčuc, to jsem nechtěl. Aspoň vám ukážu, co se stane, když umřu. Nebo možná, že bych ho dal. LOL. To jsem nevěděl. Ale dobrý. Dal jsem červenýho. Ten meč není zase tak špatná klasa. No tak on má strašný damage. Kočečko, ty jsi za 3 XP. Bam. Fran, to zapiju. Jak vám ten pet pomáhá, když do někoho začnete útočit, tak on automaticky jde do něj a taky do něj bouchá. Dřevo. Co je tam za partičku? Cikáni, goblini. Nic proti cikánům, nejsem rasista. Yeah! Takže, ještě jeden. Jsem se nevšiml. Cepně. Takže. Pro Rogunu. Vantka na prd. Něco pro peta a warrior čestka. Zase nic na nás typický. Co jsem jako mohl čekat, jako, že by tam náhodou něco bylo pro nás. Asi těžko. Lol, miss. Dohaj, to je oranžový. Dal jsem mi červenýho. Ubírám 0,3. A zase útočím hodně rychle, no. Prsteny jsou hodně na tempo. Bam. To je strašný. Kytička, jo, tady tohle zvíře nechcete potkat. To jsou takový buvolové, který jdou taky ochočit. A já jsem ho vždycky chtěla, ale ještě ho na žádný postavě nemám. Jsou úplně drsný, si musím najít na Wikipedii. Bam. Ale tam ty alpaky už tak drsné nejsou, takže na ně si troufneme. Yeah. Tak pojďte, holky, do řady a jedem. Ale něco na nás, power 10. Pam, pam, pam. Laby. Jo, taky kdo zná, tak taky něco můžu natáčet s Dusterem. Duster Damian Strat. Kdo se na ně dívá, tak já jsem s ním ze stejného města, chodíme spolu do školy, jsme dobří kamarádi, takže kdyby někdo, tak můžeme taky něco natáčet spolu, nějakou sérii, jako třeba, nevím, co on má, co já mám, Tanky online, nebo, no, to byl jsem, ne, prostě třeba nějaký webgamisky onlineový. Nebo na super hrách. Jediná hra, kterou máme oba dva, je Minecraft a mně bohužel nejde multiplayer. Nechápu z jakého důvodu, asi mám nějaký špatný internet. Smůla. Jo, tady tu sošku, když umřete, tak dáte R-ko, žádný věci nestratíte a prostě se spavnete u téhle sochy. Vám pak ukážu, až umřu, takový způsob, jak dobře ochcat tuto hru. Nějaký ninja. Pojď sem! Bam! Dostanu. Překvapuje, že se trefuju. Kopr. Peníze tady v té hře nejsou. Zkusíme, jo?
Sakra, 2 naraz. Tak ty už rozhodně nedám. Sypněte. Takže, zmáčknu revive, jako spawn, a spawnu se takhle v té soše. A když zmáčknu jednou mezerník, vyskočím po druhé, po třetí, po čtvrté, po páté, po šesté a už jsem takhle ve vzduchu. Dobrá očůranina, co? To je. Jichu. No, jsou tady také jiné biomy, nebudeme pořád tady v tomto. Toto je přátelský goblin, s kterým si můžeme pokecat. A můžeme tady natáhnout tohoto. A pojď, a ona mi pomůže. Díky za pomoc. Vážím si tvé pomoci. Díky. Zabho. Moc velký pecky jsi mu nedala, děvčina. No jo, ty holky jsou spíš na vaření, do kuchyně. Uhybnu. Uhybný manévr. Uhybný manévr. Uhybný manévr. Bam, rychle heal. Level up. A co teďka můžeme dělat s levelem up? Za prvé, můžeme craftit nové věci. Za druhé, máme talenty. Takže dáme si první talent do tohoto útoku a druhý do peta, aby měl víc životů. Když tady budeme 5 útoků, tak můžeme riding, takže na petovi můžeme jezdit. A když tady budeme mít 5, tak si můžeme dát toto. A co je tenhle útok? Healnu se. Což znamená, že nebudu moc používat ty polívky, což je velmi super. Aspoň pro mě. Dohaj. Uf. Už si myslím, že trefím toho ogra tam vzadu. Tady by mě pěkně vidět, jo. A dobírá to pěkně manu. Ale aspoň si nemusím nikde hledat žádný ty. Stačí se jenom na místě healnout. To je dobrý. No a myslím, že touto bombou bychom mohli ukončit tento díl. Takže najdeme nějaké hezké místečko. A jestli pod videem budou aspoň 2 lajky, tak natočím druhý díl. Pokud ne, tak buď s tím skončím na dobro, nebo zkusím nějakou jinou hru, když mi někdo napíše. Tak vyšplám si někam na nějaké místečko, pokud to ukončím. Good. Hop. Jup. Tak třeba tady, slavnostní ukončení. Tak. Ještě tady vezmu kytičku. Tak. A v příštím díle můžeme tady prozkoumat ty 2 jeskyně, co ještě nevíte. Tam je zrovna papoušek, nebo tak. Že já, Bombudlik.cz s Frantou se s vámi loučíme a doufám, že se i příště uvidíme. Bye bye.